OK, takže já všechny zdravím, že jo, tady Monešna, vítám vás u série videí. Tentokrát nebude mulťák k serveru, ale tuto bude Tunnels Road Time, jestli to říkám dobře. Asi ne, ale to je jedno. No, tuto je o tom, no... Tuto je o tom, že nějaký chlápkové zabloudili a prostě pokakali se a boh ví, tam spolu ještě nedělali. No a teď si přečtu tu ceduli. Oh look, convenient branch. Tomu nerozumím. A jen pravidla jsou jako asi u všech map takovýhle. Nenčit ani nepokládat bloky a takový ty blbosti. Hop. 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 Kurňa. Jsem strefil. Juhu. To je epický. Jídlo, se napapáme. Budeme se mít dobře a cookies a vajíčko a vařené slepice. A melouny, ve kterých je spousta vláknin. Na to nezapomínejte. Jinak tu to bude... Nevím, jestli to bude už uploadnutý dneska. Dneska je... Co je dneska? Co je dneska? Dneska je úterý a... Nevím. Nevím, kdy to bude uploadnutý, jestli už dneska nebo ne. A jinak tu to má být hra pro 2 hráče, ale jelikož jsem dneska nikoho nezastihnul, tak to budu hrát sám. Jinak měli bychom číst noty, ale já nemám tušení. Jako to je jedno. Takže Kuba se krátký střih a já se pokusím zjistit něco o těch notech, takže zatím čus. OK, takže jsem zpátky a už jsem zjistil, kdo má najít noty, bylo to celou dobu v té složce. Ale to je jedno, a možná bude v popisku videa, kde to stáhnout. Pokud na to vzpomenu, jakože doufám, že jo, ale vypadá to, že asi ne, vypadá to, že se nám zpíváte, bych si měli vyspinkat. A jinak... To by asi... Já nevím, jestli tam koukáš, ale pamatuješ na let's play zasypávání hásenkovoří těch děr od TNTček? Moc jsem odbočil od tématu, asi to vypípnu. Jestli to nějak záhadně naučí. Tak. Hop. Tak. Jinak dnes, měl by to být uploadnutý někdy dneska v noci, nevím ještě. Lak. Ohromnej. Here lies Scarlet Duffin always in your hearts. Nevím, co to docela. Ale mně se mi tuto líbí. To byl asi nějaký mrtvej a... Hop, hop. Zavři se. Zavři se. Ty pojď se mnou. Goddammit. A tak vypršel ten note. Mission briefing from Mr. Mortimer. Trally How team. We recently sent a group of 4 archaeologists deep in the jungle to explore and... Ne, to o tom, že našli nějaké archeologické místo. Když jsem toho nepochytil.
Vodopád. Au. Vlak. Druhá. Ne, to jsem nechtěl. Mlíko. A jinak asi byste měl hrát s texturopekem, ale nic nikde nenašel. Padej. Já vím, že to asi je, ale blbá. To mám teď. Jak jsem to strašně laguje. Vy tak mi napište do komentářů, proč mi to tak nehorázně laguje. Já vím, že se mají pokládat bloky, ale ani nižit, sám jsem to říkal. Já to vím, nemusíte mi psát do komentářů. A jsem nepotřeboval dostat nahoru. Zase lak. Strašný. Já mám dobrý počítač. Já jsem na levelu. Hop. Co tu není note? No tak, kde je cedulka nějaká? Kde je cedulka? Ne, není tu cedulka, kde je cedulka? Kde je cedulka? Ano bože. Neříkejte mi, že jsem taková lamka. Kde jsou schody? Nějaký grade levý. Asi to měla být nějaká imitace. Schody. Ale jsou tu. To je hlavní. Hop. Je ten džunglový chrám? Asi ne. Ach jo. Někde nahoře měl být nout 1. Tak ho tam vlezu. Read note 1, tak. Asi ho nápadně přehodím na note 1. Jo, tu to byl note 1. Jmenuje, že našla archeologické místo, a teď jdu na note 2. Hop. Read note 2. Name Charlie Dufflin. Jméno Charlie nějaký Dufflin. Status.
Zavražděn v akci. Nějaký nature of incident. Mode B. Nevím, co to je. You can't make out the rest of the note. Tady něco je, tak se to kouknu. Už to musí nějak vést. Do slepičky. Kdy ty byly dveře? Jsem ale ještě slepej, co? Tak. Hop. Oh. Oh. Vás umlátím dřevěným mečem. Hej! To nebylo hezký. Bohtlow enchanting. A briky jsem od 20 cosplayerů koukal, že jsou asi nějaký skóre nebo co. Oh. Luck. A to se mi nelíbí. Pane, že já se vždycky nachytám. Nějak nemám tušení, jak dlouho nahrávám. Tak to možná bude kratší, možná delší, nemám tušení. Au. Au. To byl nahrázný lak. To je hustý. Tralalalala. Lak. Světlo. Já jsem možná zahrál na Mr. Enchantera. Hint keep any brick you find. Jo, ten se mu dá všechny briky, které najdu. A teďka mi přijde trošku soukromí. Jenom 2 levely. To je to strašný. Můžu jenom jeden. Jak to, že můžu jenom jeden level? Ale co? Sharpness 1. Ha. To mi nechutná. Drink plus the drink. Mám něco vybumbat, ale nevím co. Já poprvé používám Fire Resident Potion.
Ještě jedna páčka někde. Tady je. Přestaň hořet. A nemůžu přestaň hořet. Než by mi to uběrlo lhátka, no, ale štve mě to. Kriste, pane, přestaň hořet. Jichu, přestal hořet. Bonus čista. Já jsem ale vůl. Já to vyskočím? To je nějaký velice prapodivné. Radši všechny dispenzery obejdu. Aha, ty jsi čekáš, že na to šlapu, co? Shift. Oh, tak to byla Waffles. Je to mi páčka. To má určitě něco hustýho. Au. Pravnách nebo že se nesmí používat výbavička. A to přece víte, že ji používám strašně rád. Výbavičku. Než bych podváděl, to chraň Bůh. Nebo jak se to říká. Ten kryv se moc nepomůže. Je to hezký. Lak. Takže asi bude konec, já nevím, jak je to dlouhý, tak se kouknu, jak je to dlouhý a když tak budu zpátky, jo, takže zatím asi čus.